Ahoj lidi, tak vítám vás tady u dalšího videa. Takže toto video je o známém parkouristovi Luke Powerem. Tak přivítejte Luka Powera! Já se jmenuji Gipo Parkourista a jdu na to. A jdu přeskočit tu letu a co dál máme na parkour? A pojďte za mnou lidičky. Já to stopnu, jo? Stopnu. Tam už nic ne. Tak. Tak jo, doufám, že se vám toto video líbilo, toto je první část parkouru a příště uděláme video pet tak s Ajdůvkou a Služkou. Tak a toto je poděkování za 2 odběratele. Ahoj lidi!